Ukradená data o 87 milionech uživatelů Facebooku by mohla být uložena v Rusku. Uvedl to bývalý zaměstnanec firmy Cambridge Analytica Christopher Wiley, který informaci o úniku dat jako první vypustil na veřejnost. S novými okolnostmi případu přišel Wiley v rozhovoru pro televizi CNN. V něm nevyloučil možnost, že by data mohla být uložena mimo jiné právě v Ruské federaci. Poukázal přitom na ruského profesora Alexandra Kogana, který nelegální data nejdříve sám nazbíral a poté je firmě Cambridge Analytica prodal. Podle Christophera Wileyho měla přístup k osobním datům o uživatelích Facebooku celá řada lidí. Zároveň řekl, že počet zasažených uživatelů může ještě přesáhnout avizovaných 87 milionů. Americká televize CNBC také přišla se zjištěním, že data uživatelů zneužívala i společnost QBU. Obdobně jako v případě Cambridge Analytica skrze facebookové kvízy. Facebook už oznámil, že do vyřešení případu pozastaví všechny aplikace QBU. Skandál kolem úniku dat o desítkách milionů uživatelů Facebooku dále poškozuje jeho značku. Jeho zakladatel Mark Zuckerberg nyní čelí tlaku, aby ve Spojených státech a v Británii vypovídal před parlamentem. Podle zákonodárců si veřejnost zaslouží vědět, zda firma o manipulaci s voliči věděla. Podle informací televize CNN má vedení Facebooku v úterý uspořádat hromadnou poradu. V ní bude řešit právě kauzu kolem firmy Cambridge Analytica, která data o 50 milionech uživatelů v roce 2016 využila k předvolební kampani prezidenta Donalda Trumpa. O zneužívání dat v pátek poprvé promluvil jeden ze zaměstnanců společnosti. Facebook s firmou následně ukončil spolupráci. Akcie Facebooku však přesto spadly za jediný den o 7%. Hodnota firmy se tak aktuálně pohybuje na 37 miliardách dolarů. Společnost Cambridge Analytica veškerá obvinění odmítá. Uvádí, že získaná data k předvolební kampani nevyužila a že je celý skandál jenom velké nedorozumění.